Dobrý den, já se jmenuji Jan Hezýba a jsem u Pirátské strany garantem programového bodu životní prostředí. Už dohromady vlastně 7 let. A v podstatě, když jsem přicházel do Pirátské strany, tak jsem do Pirátské strany přicházel s tím dělat životní prostředí a jsem strašně rád, že celou dobu to ti Piráti se mnou vydrželi, protože to kolikrát se mnou neměli opravdu vůbec lehké. No a nicméně, téma dnešního povídání je spalovny versus recyklace. A byť vám mnozí budou mnohdy tvrdit to, že tamto versus vlastně vůbec nepatří a že ty dvě věci se nějak nevylučují, naprosto nepopírají, tak já vám dneska prokážu to v mnoha ohledech, že to tak doopravdy je a že ty dvě věci spolu nemohou fungovat úplně dobře. Tak, řekněme si, jakým způsobem vlastně spalovny odpadu fungují. Takže především to je jenom nějaký termochemický reaktor a to znamená to, že ty, dejme tomu nějaké toxické látky nebo jiné látky, které do něj vstupují a nejsou termicky rozložitelné, tak z něho ven zase vycházejí a sice v menším množství nebo objemu, ale mnohdy v koncentrovanější a daleko nebezpečnější podobě. No a celé to je vlastně nějaký tepelný rozklad pomocí oxidace u teplot od 600 do 1600 stupňů Celsia. A redukuje se tam objem pevného odpadu až na 90% a váhu odpadu ty spalovny redukují na 70%. A dá se říct, že vlastně ta masa nesourodého odpadu se jednoduše přemění na plyny a nějaké pevné zbytky a ty jsou tedy popel, popílek a další. Jinak tomu popelu se ještě říká struska. Spalovny prošly docela dlouhým vývojem, nejsou to žádné supermoderní zařízení, ale už se tady historicky objevují od 19. století a v podstatě prakticky ten největší rozdíl, který za tu dobu prodělali, je ten, že v nich přibyly nějaké jednotky na využití energie z odpadu, ať už to je na formu tepla nebo výroby elektrické energie. Dneska se už musí dělat jakoby kogeneračně, takže se vyrábí teplo i elektřina. No ale tu podstatnou část té rozlohy nově těch spaloven tvoří vybavení, které je potřebné k redukci těch toxických emisí do ovzduší a na ně obvykle taky většinou padají veškeré investiční náklady na takové zařízení. Co se děje s odpadem před tím samotným spalováním, tak ten se nějakým způsobem upravuje. Takže upravuje se tím způsobem, že se z něj v nejlepším případě vytřídí recyklovatelné anebo kompostovatelné materiály. Potom tam probíhá nějaký screening za účelem odhalení nějakých potenciálních zdrojů toxicity nebo jiných nebezpečných materiálů, výbušnin a podobně. No ale je třeba si říct, že ta důkladnost a kvalita toho přípravného procesu samozřejmě závisí na konstrukci a vrasnosti těch spaloven, ale v mnoha případech je úplně od nich upuštěno. A v podstatě se ve spalovnách převážně spaluje nějak extra neupravený odpad. Tady, když se podíváte na ty dva grafy, tak je tady vidět, jak v České republice rostlo množství spalovaného odpadu a kam jsme se až tady vyšplhali. A dole pod tím ten graf pro srovnání je množství energie v palivu přepočtu na gigajouly. Co je velmi zajímavé, tak dneska, když jsem jel ve vlaku, tak jsem se díval na ty dva grafy, koukal jsem i na tabulku, kterou mám z Ministerstva průmyslu a obchodu a přišel jsem na to, že velmi zvláštním způsobem kolísá vyhřevnost odpadu někdy od roku 2010 do posud, do toho roku posledního, teda pardon, 2016. A proč tomu tak může být, to si za chvilku povíme. Jak to spalování vlastně v té spalovně probíhá? No to je příšerné, já se za to omlouvám, ono to tak fungovat vůbec nemělo. Ten následný proces spalování v podstatě probíhá na nějakých různých principech, ale nejčastěji se můžete setkat s tím, že ty spalovny fungují na bázi nějakého pohyblivého roštu, kde vlastně do něj padá ten odpad a on se pohybuje a postupně se vlastně spaluje. Potom tam jsou takové nějaké rotující pece a nejméně v případech ty fluidizované lůžka, které by byly ale bohužel technologicky nejvhodnější. Většina těch principů, jak jsem říkal, s těma roštovýma pecema se používá i v nejčastějších případech u nás v České republice a tam ten odpad na těch roštech se pálí
tam taky propadají ty zbytky po spalování a skrze ten rošt se taky vhání vzduch do toho kotle a tím se taky do určité míry reguluje i to samotné hoření. Tady, když se podíváte, tak takhle vlastně vypadá nějaký zásobník, do kterého se z bunkru nabírají odpady, ty se do něj sypou, propadávají na ten rošt, který pomaličku tady jakoby projíždí s tím, je tam potom nějaké médium, které zapaluje, ten odpad sám od sebe nesplane, že jo, tak se většinou používají nějaké plyny, když se proto používaly lehké topné oleje pro to rozhořování a stabilizaci toho hoření. A to z toho důvodu, že to udržení té stability toho hoření je důležité proto, že vlastně pokud nám ta teplota kolísá, tak ty mnohé toxické látky, které se nám rozkládají, se stejně rády zase skládají a při té destabilizační toho procesu mohou se znova slučovat a potom se dostávají do těch spalin z té spalovny. No a takhle to vypadá v praxi. Tady vidíte ten rošt. No a když se podíváte tady na tu podivnou jakože stěnu, tak to je speciální výzdívka té pece ze speciálních čílek, které musí být speciální z toho důvodu, že ve velké míře se objevuje chlor v těch odpadech, který vstupuje do těch spaloven, dochází, nebo by mohlo docházet nějaké chlorové korozi, jsou tam i kyseliny a podobné věci tam vznikají, takže v podstatě, aby ta pec odolala, tak většinou mívá takovou speciální konstrukci. Tady, když se podíváte, tak to je případ vaší spalovny, kterou máte v Praze. A je to její technologické schéma z roku 2015. A abyste věděli, že nelžu, tak tady tu podstatnou část z té spalovny tvoří to čištění spalin. Pravda, musím říct, že pražská spalovna za dobu, co tady stojí, ušla obrovský kus cesty. Emise jsou opravdu na velmi nízkých úrovních. Nicméně tím, že se nám z komínu toho nedere tolik ven, neznamená, že jsme se těch špatných věcí v plné míře nějakým způsobem zbavili, ale o tom až později. No a pro představu, jenom takové jednoduché blokové schéma, jak to vlastně funguje, tak nám tady vstupuje nějaké palivo, tady vidíte, že ten vlastně ty ohřáté plyny ještě nám tady unikají, potom tady jsou nějaké teplosměrné plochy, výroba energie, zužitkování tepla při kogeneraci a dodávky tepla. Potom tady máme nějaké ještě další čištění a končí to komínem, exportem elektřiny, exportem tepla, ale samozřejmě jsou tam i nějaké ztráty. Ve všech těch případech, o kterých jsem mluvil, ať to jsou ty rotační pece nebo fluidové lože, tak vždycky se ten odpad přemění na plyny a nějaké pevné zbytky. Ty vlastnosti a to množství záleží na složení toho spalovaného materiálu a taky na té použité technologii spalování a podmínkách v těch konkrétních spalovnách. Teďka se tady dostáváme právě k tomu jakoby prvnímu versus. To, co ta spalovna potřebuje, aby mohla dobře fungovat, produkovat energie, tak je samozřejmě nějaký kalorický odpad. Odpad, který když hoří a vytváří tu energii. No jenže, čím více my budeme pilní, čím více my budeme odpady omezovat, případně recyklovatelné složky z něj odebírat, tak dochází k tomu, že se postupně snižuje výhřevnost těch odpadů a zůstává následně více těch pevných zbytků a ta efektivita celé té výroby vzhledem k nákladům na čištění emisí a podobně už není vůbec tak zajímavá, ale v podstatě v České republice jsme si to vylepšili tím, že jsme stanovili si zákaz skládkování podle výhřevnosti, abychom tady těmhle s tím zařízením v podstatě přihráli ještě všechno, co hoří, proto jsme si stanovili tu hranici na 6,5 megajoulů na kilogram. No a proto v podstatě dneska do těch spaloven pomaličku plyne cokoliv, co se dá zapálit a po vysušení nějakým způsobem může zhořet. Pro vaši představu, takhle vypadají tuhé zbytky ze spalovny a to je ten popel, říká se tomu jinak škvára. No a když vidíte, tak jsou tam nějaké zbytky jako skla a podobné věci, ale mnohdy se tam najdou i
úplně jiné záležitosti, které svědčí o tom, že ten odpad nedostatečně dobře hoří. Jestli máte zájem, tak já vám tady pošlu takovou skleničku, poprosím vás neotvírat a poprosím vás vrátit. A ta sklenička obsahuje strusku ze spalovny odpadu a na ní je taková cedulka a na té cedulce se můžete podívat na obsahy těch nebezpečných látek, které v ní jsou a jsou přirovnány v podstatě k 50 tisíci tunám té strusky, tak je tam vždycky to množství napsané. Jestli chcete, můžete se vrknout a když tak poslat dál. A já se teda mezi tím, než to bude kolovat, posunu i v té prezentaci. Tak abyste měli představu, jak vlastně ta spalovna funguje a že to není bezodpadové zařízení, tak ty spalovny odpadů produkují také nějaké odpady. Tady to máme vztaženo v podstatě ke kapacitě spalované v České republice v současné době. Takže ty spalovny, když tady u nás spálí 600 tisíc tun odpadů, tak sami ale 180 tisíc tun odpadů vyprodukují. No a samozřejmě podle toho, co v tom odpadu končí, tak podle toho taky vypadá to složení, které z toho odchází ven. Spalovna, jak jsme si řekli, není žádné perpetuum mobile, ale pouze jednoduchý termochemický reaktor, takže se nám vlastně ty toxické látky a jiné, třeba těžké kovy a podobně, nám tady zůstávají v té škváře, která mezi váma koluje, ve větší míře v tom popílku, potom ty kaly, to jsou takzvaně tekuté odpady z čištění, protože se používají kombinační systémy pro čištění spalin, jak suchá vypírka, tak mokrá vypírka, no a tady nějaké minimum železného šrotu a sklo a ostatní podobně inertní materiály tam normálně teda zůstávají. Tak počkáme, až nám to tady poblázní. No, ty pevné a srážlivé častice, které zůstávají rozptýlené v plynech, které se uvolní při tom spalování, se teda zachycují ve filtrech a označují se jako popílek, anebo taky zbytky z čištění odpadních plynů. To jsou ty tekuté zbytky nebo i tuhé zbytky, no, APC residus. Ty tvoří v podstatě jenom desetinu z těch pevných zbytků celkově, ale charakteristická je větší homogenita a především daleko vyšší toxicita. Ty materiály, když nám vstupují do spalovny, tak jsou naprosto nehomogenní. Tam je kousek toho, kousek tamtoho. Teďka jsou v tom ty bioodpady, které znesnadňují ten proces hoření. Jsou v tom i ostatní jiné, proto se ten odpad musí aspoň trošku promíchávat, prosušovat, aby měl aspoň nějakou homogenitu, aby ta pec prostě nebláznila, nelítaly teploty nahoru a dolů, nemuseli jsme přitápět a tak podobně. Nicméně, toto všecko padá v tom popilku, kdy se ta homogenita výrazně zvedne, ale především se zvedne i ta toxicita, protože vlastně je to výsledek toho termochemického reaktoru. Ty pevné zbytky a ten popílek z těch emisních filtrů jsou docela zajímavé, protože v sobě obsahují širokou škálu nebezpečných látek od dioxinu a po furany a plus další toxiny, těžké kovy. Když tomu tak je a odpad je klasifikován, tak s tím materiálem samozřejmě musíme zacházet jako s nebezpečným odpadem a ukládat ho teda na speciálních zabezpečených skládkách ve speciálních systémech, protože hrozí jinak uvolňování těch toxických látek, následné kontaminace půdy, vody, řek a podobně. No, stejné to je i s tou struskou. I přes tu jeho nižší toxicitu té strusky je pořád nějaká snaha jakoby ty materiály nějakým způsobem využívat. A tady funguje v České republice taková docela dobrá věc, přechod z režimu odpadu na režim výrobku, aby se zesnadila nebo zmenšila produkce odpadu. Jenže ta benevolence zrovna v tomhle tom případě není zrovna dobře a působí problémy. A pro vaši představu se to všecko tohle testuje výluhy na ekotoxicitu, a ty se zjišťují tak, že se vezme ta struska, nalije se do ní destilovaná voda, ta se po nějakou dobu louhuje a potom ta voda se vezme, naloží se do ní nějaké organismy a vědci potom sledují, za jak dlouho to vychcípá a podle toho se stanovuje ta nebezpečnost toho výluhu. I normální člověk pochopí, že to, co je při těch testech, co dělá ta destilovaná voda, se na absolutně žádným způsobem neslučuje s tím, co ten materiál potom potká ve výsledku někde, až opustí tu spalovnu. Takže můžou přijít, dejme tomu, nějaké kyselé deště, nebo se to uloží na skládku, která může uvolňovat nějaké zásadité látky, nebo zase kyselé látky a v podstatě může zet těm výluhům. Proč o tom hovořím?
Když se podíváte, tak tady vidíte, jakým způsobem se nakládá se struskou ze spalovny. Dal jsem si tu práci a chtěl jsem pro vás třeba zjistit, jakým způsobem se nakládá teda se struskou z malešické spalovny. Takže malešická spalovna v podstatě vozí do Mníšku na skládku, teda pardon, Benátky nad Jizerou a VCZ, tak na tu skládku vozí tu strusku. Ta struska už tam ale neputuje jako odpad, ale ta struska už tam putuje s certifikátem stavebního materiálu a tím, že splňuje nějaké vlastnosti, tak se potom používá pro technologické zabezpečení těch skládek, plus samozřejmě nesmí být použit na povrchu materiálu, takže ale pouze jenom jako vyplň skládky. To znamená, že my s ním vyplníme nějaký prostor ohraničený, potom nasypeme na to nějakou horší kategorii hlíny, potom o něco lepší kategorii hlíny a na tu jak už tak hlínu se potom třeba nasadí stromy, ale ta struska včetně těch toxických látek, těch persistentních polutantů, těžkých kovů a podobných zůstává uvězněna, v nejlepším případě zůstává uvězněna v tom tělese skládky. Ta skládka AV přijímá zhruba okolo 70 000 tun od Prahy ročně. Tady je taky vidět, tady se začíná další etapa, jsou tu nějaké pneumatiky použité, na to se rozsype ta struska, následně se na to potom vrší nějaké další odpady. Tak, už je teda zřejmé, že tím využíváním spaloven k likvidaci odpadů nijak neeliminujeme tu nutnost ukládání pevného odpadu, pouze v menší míře, protože ten objem redukujeme. Objem i váha spáleného odpadu jsou sice menší než u původního materiálu, na druhou stranu se s ním ale musí zacházet opravdu speciálním způsobem, ale bohužel, jak jsem říkal, benevolence legislativy v České republice do značné míry dovoluje takové excesy, že jsme tu strusku z liberecké spalovny třeba našli jako základovou směs v cyklostezce v Jizerských horách a použilo se to na okraji jednoho HKOčka i pro zasypávání nějaké drenáže v poli. Tak, zase ten zmatek. No, a krom toho z každé té tuny spálené hmoty se nám ještě k tomu uvolní zhruba 5000 kubických metrů plynu při tom spalování. A co takové plyny obsahují? Zase zmatek. Spalovny vypouští ze sebe NOXy, SO2, CO, CO2, těžké kovy, prachové částice a v podstatě můžeme říct, že 192 více či méně nebezpečných organických látek. Známých. Mezi nejnebezpečnější, jak jsem říkal, patří ty persistentní organické látky POPs. Mezi ně patří dioxiny, hexachlor, benzen a podobně. A ty patří mezi nejnebezpečnější, protože v podstatě se nijak neodbourávají v přírodě, neodbourávají se ani v lidském organismu, takže i v sobě, i v přírodě je pouze ukládáme. Specifičnost těch kouřových plynů ze spaloven se odvozuje od toho, stejně jako by to složení strusky, čili co jde dovnitř, odchází ven, pouze v koncentrovanější podobě. Tak, už víme, že s tím spalováním odpadu je zpět problém vzniku pevných, tekutých i plynných materiálů s velkou koncentrací těch toxických látek a s tím je samozřejmě spojeno i nějaká vyšší míra nebezpečí jejich úniku do životního prostředí, ke kterému může docházet jak skrze ty plyny uvolňující se při spalování, tak během manipulace s pevnými zbytky spalování anebo s odpadními vodami a s nakládání s nimi. Jak jsem říkal tady znova, mám zmíněné ty dioxiny, k ním tady mám i dibenzofurany, ale podstatné je, když si uvědomíte, že ne všechny ty látky, které se tam dostávají dovnitř a vystupují ven, pro ně máme nějaké zpracované limity. Takže tady se bavíme o nějakých chlorovaných dioxinech a dibenzofuranech, ale na druhou stranu do té spalovny mohou vstupovat v nějaké míře, dejme tomu třeba i autoplasty nebo zařízení, které používáte doma, jako jsou staré koberce nebo kusy sedaček a tak podobně. A všechny tyhle věci pro naši bezpečnost se obohacují o bromované zpomalovače hoření. Samozřejmě ty bromované zpomalovače hoření vstupují do té spalovny, může docházet k nějaké jejich
částečné destrukci, nicméně u té roštové spalovny díky té teplotě a potom průběhu uchlazení spalin znova dochází k tomu jejich slučování. A otázkou pro nás je, v jaké míře třeba ty bromované dioxiny se dostávají do životního prostředí, jakým způsobem kontaminují okolí spalovny nebo vzdálené okolí spalovny, protože my je v podstatě nesledujeme, nemáme pro ně limity, takže to je takový otazník, riziko neznáme. Další problematické látky, ke kterým dochází v úniku při spalování, tak jsou těžké kovy, to jsou velmi specifické látky a ty totiž není možné spalováním nijak rozložit. Do té skupiny patří olovo, měď, rtuť, arzen, kadmium, nikl, zinek a spousta dalších prvků. No a co se s nima děje? V současnosti technologie filtrů těch plynných emisí je natolik pokročila, že se daří to dostat ty těžké kovy z větší části do těch pevných zbytků, ať už to je do popilku nebo do té strusky. A podle studií se opravdu ukazuje, že podle stupně odběru teplot v rámci té fáze toho spalování se dramaticky mění ty obsahy těch toxických látek v jednotlivých materiálech. Velmi specifická je rtuť. Je to velmi diskutovaná problematika v České republice v tomto roce, už jenom s ohledem na uhelné elektrárny a podobně. A ta rtuť je specifická v tom, že když ona se do té spalovny dostane, tak při tom termickém procesu mění v podstatě svoji charakteristiku a jedna rtuť nám uniká v plynných emisích a jiná rtuť v jiné formě nám zůstává v těch pevných odpadech. Rtuť je problematická a specifická v tom, že stejně jak to je zajímavý materiál, tak to je docela zajímavý, tichý a pomalý zabiják, který vás sice neusmrcuje anebo neubližuje nějak přímo, čili to ohrožení a přímá míra rizika bývá často podceňována. Nicméně dlouhodobé emise rtuti mají právě účinek na vývoj plodů v organismu, mají účinek na mentální retardace v zemích, kde jsou, v zemích, kde jsou vyšší emise rtuti a rtuť se objevuje v půdě a ve vodě, tak děti mají výrazně nižší IQ a tak podobně. A v podstatě rtuť nás likviduje pomalu po generaci. Tak, už se dostáváme k něčemu méně děsivému, a to je energie z odpadu. Často někde čtete, vidíte waste to energy, ale ten výrok opravdu musíme brát trošičku se značnou rezervou. Spálením těch materiálů ve spalovně se totiž definitivně zbavíte možnosti ho znovu využít, recyklovat, anebo jak říkali kluci, kompostovat. Pokud bychom chtěli spálený materiál nahradit, tak spotřebujeme vždycky vyšší množství energie, než které získáme ze spalovného spálení. Navíc při tom spalování produkujeme toxické látky, při výrobě musí zase vstupovat jiné toxické látky do výroby a tak se to celé opakuje. Navíc tam jsou náklady na těžbu, devastace těžby a likvidace těch primárních surovin, které vlastně máme jako omezené zdroje. Čili když zase někdo povídá o tom, že tohle to patří do odpadového systému, že můžeme přece pálit odpady a dokonce Česká republika měla snahu toto protlačovat stylem, že se jedná o obnovitelný zdroj, protože lidé budou odpady přece pořád produkovat. No tak rozumného člověka napadne, že přece nemůžeme těžit a pálit do nekonečna. A samozřejmě, jak jsme si říkali, když z těch odpadů sebereme všecko, co můžeme znova použít, všecko, co má pro nás nějakou hodnotu pro materiálové anebo jiné využití, tak v podstatě tím sundáváme tu výhřevnost a v podstatě ta efektivita toho je se úplně někde jinde. Tady tenhle Jeffrey Morris provedl komparativní studii a chtěl tam zjistit hodnocení celého životního cyklu výrobku, aby mohl porovnat energetické úspory, které se dají dosáhnout tím spalováním odpadů, a to ve srovnání s jejich recyklací. Ty výsledky ukázaly, že v případě různých odpadů z papíru se recyklací získá 2,4x až 7x více energie než jejich spálením. Ten rozkmit je tam takový, protože samozřejmě záleží na kvalitě vstupní suroviny toho primárního papíru a
potom podle toho i ta následná recyklace přináší nějakou tu efektivitu. To je to, o čem tady mluvil Martin a povídal o tom, to je ten downcycling, kdy se snižuje jakoby ta celková kvalita toho materiálu s každou recyklací, jakoby ty kvality upadají. No, v případě plastu je rozdíl ještě markantnější, no a tam se ušetří v podstatě 10x až 26x více energie, než nám ty spalovny tím spálením v podstatě jsou schopny vyprodukovat. No a když si to vezmeme, tak třeba ten plast je jeden z těch nejkaloričtějších materiálů, které ty spalovny strašně rády polikají, a ty tam právě dělají tu výhřevnost a takové to snílství, kdy spalovny uvádějí výhřevnost odpadu někde ku 12 megajoulů, je opravdu snílství, protože 12-16 megajoulů dosahují zařízení, které věnují velkou pozornost přípravě toho paliva z odpadu, jako jsou cementárny a podobně, ale taky samozřejmě ten proces výroby je energeticky, časově a jinak náročný, nicméně pro tu cementárnu přínosný. O třídění odpadu v naší zemi kouje řada mýtů. A to už od toho, že recyklace vlastně nemá smysl a když netřídí všichni, tak to nestojí za to, až po tu představu, že jde v podstatě jenom o nějaký moderní výstřelek mladých intelektuálů. Takže Češi vyprodukují asi 5,4 milionu tun odpadu za rok. Na hlavu připadá zhruba 510 kg. A přestože to tak nevypadá, tak aktivně dnes v České republice třídí 71% lidí. Nicméně podle odborníků, a nejenom i odborníků, ale i neodborné veřejnosti, jasné je to, že to je nedostačující a v podstatě ty naše výsledky recyklace ukazují, že teda rozhodně v České republice žádnými premianty v té recyklaci nebudeme. Tak, a teďka jak vypadá koloběh papíru. Ještě vám řeknu, jak když jsem poslouchal kluky, tak jsem si tady chvilku seděl a speciálně kvůli toho, jak pěkně vzali bioodpady, tak jsem zrovna tuhle složku z té prezentace teda odstranil, tak abyste se nedivili, že ji tam neuvidíte. Takže jako docela výborným příkladem je ten koloběh papíru a ten tříděný papír se zpracová v podstatě velmi jednoduše, ten se rozmixuje s vodou na nějakou řídkou kaši, a ta obsahující vlákna se potom nanáší na nějaké speciální sito nebo válce, kde se to slisuje, pak se to vysouší. No a ty nové materiály slouží nejčastěji k výrobě toaletního papíru, kancelářského papíru, novin, papírových briket nebo stavebních izolací. A ta zmíněná metoda totiž značně šetří lesy a představte si, že jednou tunou vytříděného papíru zachráníte 2 tuny surového vytěženého dřeva. Sklo. Koloběh skla. Koloběh skla. Sklo je naprosto vynikající materiál pro recyklaci, protože ten naopak oproti jiným nestrácí. Sklo můžeme v podstatě recyklovat do nekonečna a proto nám stačí jenom to, abychom sbírali sklo barevné a sklo čiré. Protože to čiré sklo má mnoho využití, to barevné sklo většinou končí v nějakém směsném a má nějaké technologické využití v průmyslu. Výroba toho skla z recyklatu je taky jednoduchá, v podstatě se to jenom rozdrtí, přidá se k tomu písek, další příměsi a z roztavené hmoty se potom dělají rovnou nové výrobky, nejlépe láhve a sklenice. No a ten průmysl velmi dobře taky sám recykluje i ten sklářský a ten dokáže recyklovat odpadu, většinu toho odpadu sám, potom tady jsou jiné průmysly, které taky sbírají se autoskla a tak podobně, to tady máme doprava, recyklace autoskel, no a potom ty domácnosti a sběrné dvory a jak jsem už řekl, jak byste sami vycítili, tak podle určité formy a těch zdrojů se dělá potom různé výrobky, ale každopádně si musíme říct, že sklo se vyplatí opravdu třídit. Tak, dostáváme se k plastům a než to celé jakoby odmáčknu, tak při posuzování rentability recyklace plastu je třeba brát v potaz cenu recyklátu v porovnání s novým plastem, ale taky absenci podpory produktu z recyklátu.
A tady narážíme na stejný problém, o kterém mluvil Martin, a to je v podstatě to, že byť ta práce s tím plastem není nějak příšerně složitá, ani extrémně drahá, ani náročná, tak my v podstatě nemáme žádnou reálnou podporu v České republice, která by nutila nás jako spotřebitele a výrobce využívat druhotné suroviny a ty recyklované plasty ve vyšší míře používat. Výrobky z recyklátu, tak tam už neplatí ani to, co pro sklo, samozřejmě tam platí to, co platí pro papír, takže samozřejmě ne vždy ty výrobky z toho plastu primárního, teda pardon, z toho recyklátu, jsou stejně kvalitní a odolné jako ty výrobky z těch primárních surovin, ale jde o to, že zase záleží na tom, jaké suroviny vstupují do té prvovýroby a ty z nich potom samozřejmě získáváme. Takže samozřejmě jednodušší pro třídění jsou ty čiré plasty, které mají více využití. S těmi barevnými plasty už je to potom složitější, tam se snižuje cena a podobně. Co je zajímavé, tak recyklací jedné tuny plastu ušetříme energii, která odpovídá 12 barelů ropy. Víme, že plasty lze nejenom třídit, ale můžeme i recyklovat. No a v dnešní době se všude dozvídáme z možných stran i nemožných stran o tom, co je jak eko, a s podivem je vidět to, že v podstatě v České republice ta aplikace produktů z recyklovaných plastů nemá žádnou podporu ani uplatnění. Výjima stavebnictví, kde se do nějaké míry teda uplatňují, ale jinak žádná instituce, jak jsem říkal, výrobky z recyklovaného plastu výrazně nepodporuje a je samozřejmě mnohem snadnější něco někomu zakázat, než něco nějakým způsobem podpořit. A já vždycky jakoby k dobru toho dávám takovou věc jako bonus. Všichni jezdíte po dálnici, po silnici, vidíme kilometry, kilometry hlukových stěn a další kilometry, kilometry hlukových stěn s novýma cestama musíme postavit. No ale všude máme hlukové stěny betonové nebo hůře skleněné a přitom zrovna materiál jako plast by se v mnoha ohledech od životnosti a tlumení prostě hodil právě třeba na takové protihlukové stěny. No a je na státu, aby vlastně vytvořil podporu pro výrobky z druhotných surovin. Říká se tomu green procurement a v podstatě i ten stát v rámci toho svého obchodování by měl přitom, když staví silnice, upřednostňovat firmy, které přichází s řešením, které sebou přináší ty recyklované materiály. Ať už to jsou protihlukové stěny, nebo tady se můžete podívat, jak vypadají lisované tašky z plastu. Tady je moje oblíbená lavička z lisovaného plastu. A málem bych zapomněl, tohle to už sice může hůře kolovat, ale už tam zase není nic nebezpečného. A můžete se teda podívat, co všecko z toho plastu, a nejenom z plastu, je tam i recyklát papíru, co se všecko vlastně dá vyrobit a připravit, jakým způsobem použít. No a tady třeba teď mi vypadlo to slovo, kdo mi pomůže? Dlaždice. Výborně, děkuju. Zatravňovací dlaždice, taky velice častý produkt, ale taky málo využívaný přitom v dnešní době, kdy se skloňuje potřeba vody a retence, tak zrovna tady tohle je vynikající způsob využití plastu, protože plast je odolný jak proti vodě, tak po správné úpravě i proti UV záření. No a tím jsme se dostali na samotný konec. Já už jsem vás nechtěl moc zdržovat, musíte být vyčerpaní po tom celém dni, tak jsem se to snažil zkrátit na co jak největší minimum. No a případně pokud byste měli nějaké otázky nebo se chtěli něco dozvědět, tak můžete buď teď, anebo si mě můžete tady kdykoliv, kdekoliv odchytit a zeptat se osobně. Tak děkuju za pozornost.